Čusík, chtěla bych vám říct, že teďka od pátku do pondělí, což je do 13. dubna, máme s Mendou na e-shopu velikonoční slevy. A vlastně stahuje se to na všechny věci, které tam dosud máme, což jsou trička, mikiny, vaky a i náramky. A teď už si užijte videjko. Jo, kvůli tobě jsem se musela jako obnažit, že nemám ani vlasy. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady další Venmaki oby, teďka to není od Petříka, ale vlastně od Savitara a máme tady dva pohledy, jak můj, tak i Vendy, takže to vlastně točíme společně, takže asi v ten den, co to budu vydávat já, tak to vyjde i u Vendy a uvidíte ten pohled u Vendy. Jo. A určitě, co pište do komentářů, tak smrti ke mně, kolikrát jsem umřela samozřejmě já, a smrti k Vendovi, kolikrát umřel on. Ale to bude no nula. Co? Bude nula. No dovol. Nedovolím. Třich. Takže já si myslím, že se do toho můžeme asi dát, viď Maki? No jasný. Jo. Teďka si věřím, ale myslím si, že to pěkně bude špatný jinak, takhle už to vypadá krásně k Vende a Maki, že jak to máme krásně rozdělený. Právě. Pravidlo každý musí jít do svého oby. To, jako, dobře. Je to super, jak to je prostě rozdělení na ty dvě strany, že prostě každý má úplně něco jiného. Jo, jo, jo. Já mám takovej blbej dojem, že Savitar se inspiroval tím, že když vidíš prostě, že co tomu určitýmu člověku nejde, tak přesně tomu tam naservíruje. Jo, vypadá to tak. Jo, vypadá. Vypadá prostě, to tak. Co máš ty? Zrovna takovouhle lehkou věc, vážně? No, prostě zrovna máš... tam je angličtina, on... tak nevím, co je na tom jednoduchýho. On tě má určitě na 100% radši. To je dost možný, ale Vendo? No? Ačkej, jakou hru hrál Venda jako prů na Roblox kanál? Oh, no, jak to se, mám vědět, sakra? To se zvědává, jestli to uví. No dobrý, jdem na to, Maki, jdem na to. Pojď, jdeme dovnitř, já to tady teda nějak... Aha, tak to možná bude na deal, Maki, u mě, jo. Dobře, tak já vždycky budu čekat na tebe, jo. Tady se hezky našteluju, abych viděla, jak umíráš. Jo, no, je jako... fakt dobrý, jak tam vidíte. To je pravda, no, jakože aspoň vidíš jako toho druhý, jakože jak to podělal zase, viď? Jo, jo. Jenže problém je, že já to nedokážu ani přeskočit. Ono to je fakt tenoučký, jak svin. Hele, tak ještě to párkrát zkusíš, jo. A pak když to zkusíš tak... ty. Ne, to určitě ne. Teď jsem se fakt suverénně zasekla. Ale... Jak to mám přeskočit? Ono t... Já jsem to chtěl přeskočit na jeden krok. No, jako, na ty tři, no jasný. Na jeden skok, protože jakoby ono... Jsem si myslel, jako, že bych to dal, ale ne, nedám. Takže... Sakra, jak tobě nemůžu. Ale... Nemůžu. Já se ani... Ne, nemůžu. Ne... Já teďka jsem taky umřela. Tohle se lidi ale nepočítá, to jsem fakt jako zkoušela, jestli se tam Maki, dostanu. Maki, umřela jsi? Ne, neumřela. No jo, já to viděl. Houby si viděl. Takhle, počkej, hop. Jak se tam mám trefit? Halo? Tohle asi bude nadlouho, ale myslím si, že Savitar to určitě zkoušel, jestli se to dá obskákat. No já myslím, že Savitar to právě zkoušel tím stylem, že by třeba šel tady tudy. No já už jsem to právě zkoušela, proto jsem umřela, víš. O to tam nejde obskákat. No to právě, že nejde, proto jsem umřela. O to nejde obchcat. To... No tak to je pěkně na prd teda. To je sakramensky na prd teda. Hodně štěstí. Já to chtěl právě obchcat, že jo. Vidíš? Vidím. A kdyby aspoň ten začátek byl přesně před tím, ale ne, já musím vždycky takovou dlouhou dálku. Ano, ano. Mhm. Já si myslím, že asi potom na tom, co to vlastně dotočíme, tak asi budem psát Savitarovi, jestli to vůbec... Oh, ty jsi neumřel! Oh, ne! To si děláš srandu! Já se normálně bojím lidi. Teďka to ještě dopovím. Tak asi napíšeme rovnou Savitarovi, jestli to dál. To teda, jestli to by mě zkoušel? Jako fakt zajímalo, jestli to dál, a podle mě ne. A tak jinak by to tam nedávalo. No a to tam dává na schvál, chápeš? Jo, celkem jo, počkat, já se teďka začínám bát. Ne, mám tam něco podobného pak, teďka to jako já jsem zrovna chtěl říct, jako... Zrovna jako, divíme se tomu, jako jak to dávám já tady na začátku, ale... Co si budem? Třeba jako Maki tam bude mít taky něco jako no já to mám pak takový ty bloky, ty čtveratý, samozřejmě tam hned mám i koule, který nemám ráda. Maki! Tak neumři teďka. Proč jsem to strejknul o tu špičku? Musím říct, že mě to začíná ti jako řát u srdíčka.
Proč? Že tady rozčuluješ ty a ne já. Dík jsem se toho nedotk. Dík to vidíte, jaký jsem takovejhle... Tuhle větu říkám fakt často. Ale já jsem tam byl fakt jako kousek jenom od toho, tak co to je? No, dobře, Vendo. Já tam, jak tak vidím, tady mám hádanku tady vzadu. Venda tam má samozřejmě své oblíbené příčky. Jaký příčky? Takové hodně tenké. A to bude snad v pohodě, já teda aspoň v to doufám. Ty tam máš hlavně kvízy. Proč já tam dva, no. Jak jsem skočil, ale teď jsem skočil, teď, reálně, viděli jste, že jsem tam skočil a bylo to v pohodě a najednou mi prostě umřu? Nesměj se mi! Mě strašně teďka Vendoláka najít, nebo jít na tvůj Roblox kanál a najít hru, kterou si hrál jako první. Jako vážně? Můžu? Ne, nesmíš, protože už to mám hotový. Sakra! Aha! Co jsi hrál jako první? No, to ty musíš vědět, ne? Já si myslím, že to bude... Tohle. A není to ono. Není, fakt jsem neviděla. Co jsi tam dala? Before the Dawn. Dávno myslím. Before the... Počkej, tady je pak Café Tycoon. Mám takový blbej dojem, že si budu muset asi předělat to postavičku, protože jak já mám tady to mlíko na sobě, tak ono je hrozně velký a o to nepůjde. Hele, hrál jsi Café Tycoon nebo Cinema Tycoon? Ty krásy, já vůbec nevím, jestli jsem hrál někdy Café Tycoon. Tak dáme Cinema. Jo, byl to Cinema. Sakra. Hej, to se... Doprčil jsem se měla obskočit. To je dobře. Ty jsi to obskočil? Ne, já furt jako ještě hledám jakoby ty věci, co mám na zádech, tak já to jsem... Aha, tak to nemůžu obskočit? Počkat, jak to mám teda projít? To ti nepovím, já se jo, proto jsi říkal, že máš velký... velký co? Mlíko. No, já jsem to musel teďko sundat, no. Ale stejně umírám, to je tak jako, co to je? Ne, počkej, to zvládnem. Takhle, pojď sem, tak, teď se otoč, prosím tě, kluku. Jak ale? Moje záda to vzali. Hele, tak si uděláme holí panáčky. No já mám holího. Počkat, já si jdu taky zrušit a... Teďka uvidíte něco jiného. Jako problém je to, že jako já jako holej už jsem. Já holá ještě nejsem teda. Tohle dávám pryč, kde mám vlasy. Jak se mám tam jako prošťournout, toho to nejde. Kde jsou vlasy? Já nevím, jak to mám makino dát. Hele, už mám... Ty máš obří vlasy, jo, teda. No, už si dávám právě reset charaktera, už jsem plešatá a nahatá. Mám jenom kahoty. O cože to bude ještě tou animací? To bude prostě ještě tou animací, že já prostě mám animaci podělanou. No. Tak já si tam asi budu muset dát ještě jinou animaci, prostě abych prostě tam mohl vůbec projít. Savi, tady seš normální. Je vidět, že jsi s tím fakt vyhrál. Sice no, jako až moc si s tím teda jako vyhrál. Že čuš to, jak já mám právě ty ruce, jak on furt máchá těma rukama. Já to dala! Zmetek, ona je fakt nahá makina. Já jsem fakt nahá a plešatá, mám jenom kalhoty. Ale musíš fakt jako pomalinku vždycky jako dát. Dozadu do strany. Dozadu do strany? No, jakoby, aby se šoupala ta postavička fakt jenom trošičku. A vždycky se ona, že ji pošoupneš jakoby dozadu, tak ona se trochu povotočí, takže ji musíš zase povotočit na tu druhou stranu. Chceš to udělat? Počkej, jo, už to mám. Dobře. Vidíš, kde jsem? Co? Tam byla díra. Jako co to je? Já už se přes to dostanu a najednou tam prostě je džuzna? Mě začíná z toho sedět pod bokem. Pod bokem? Pod bokem. Počkej, nejde náhodou. Ale jak já mám vidět, sakra, jako jestli to, jako kde já mám projít? Počkej. Já už to asi vidím. No a tam zase neprojdu, že jo? To je jak u retardů tohleto. Jo, tady je fakt díra. Jo, tady je, to přeskočíš, Vendo. Myslíš? Jo, chceš to vyfotit? Já ti to vyfotím a pošlu ti to, jo. To já se tam musím ježít dostat, víš, takže... Počkejte. Tady máš tu desku. Nevidíš to tam, ale podle mě to přeskočíš, já ti to pošlu na Facebook, jo. Ok. Ale myslím si, že to přeskočíš. Zůstaň tam, posílám ti to. Ok. Koukni se na to, zkus to přeskočit. Ježiš, tak to je docela velká džuzna. No, dobrý. A vidíš. Jsem tam, ale problém je teďko pro mě to, že já se musím dostat ještě přes tohleto. Jo, a to je úplně šíleně obří zase tady tato část. Dobrý,
Co tam máš ty? Proč je tady klíč? Já tady mám klíč. Máš klíč? Jo, já ti mám otevřít a můžu to přejít tudy. Checkpoint. Ne, já tam klíč, já mám klíč u sebe, Vendo. Ale já mám tady ten zámek. No a já mám klíč od toho. Chápeme se? Tak mi to budeš muset nějak hodit. No ne, jo. Jak to mám hodit? Dej mi to. A jak ti to mám dát? Hej, nahoře vlevo máš baťůžek. No. A teďko se ti otevře ten baťůžek a ty ten item můžeš vyhodit ven, jakoby. Hodila jsem ho? Ne. Tak to je na prd, jak to máme sakra otevřít? Jo, nevím, počkej, já to zkusím, já fakt nevím. Počkej, já to zkusím proskákat, jak se to zase dává dopryč. Já myslím, že Maki to nepomůže, že když to proskáčeš, já se jinak nedostanu ven. Tak já nevím, jak ti to mám hodit. Jako, to taky dá, až komu dáš. Mám klíč, otevřu baťůžek a mám to dát nahoru? Nebo kam? No ne, prostě ten item dej prostě pryč, jako ven. No, jenže mě se to dá nahoru. Do takový tý tabulky. Jo, takhle. WTF, počkej, já se schválně radši ještě kouknu, jestli náhodou to není v nějakých klávesách. Jestli fakt jako nemůžeš tady třeba, já nevím, jako nějakým tlačítkem vyhazovat ty věci, jo, já třeba to vůbec neznám. No jasný. Drop tools, backspace. Jo, backspace, počkej, kde je backspace? To je... Tady. Víš kde? Jo. Ha? Fakt že jo? To je hustý. To jsem třeba vůbec jako nevěděl o robotu, že takhle jde dělat. Že já skrýčem tady a Makina teďko bude skákat, takže teďko se budeme smát my, lidi. Teď se budeme smát. Já potom je něco hodím. A kátne, že ne, jako já se trošku bojím teda těch tyček tady potom, jako to bude pěkný hnus teda, jako. Viděla se nejvtipnější? Já jsem před začátkem tohodle obíčka, jsem říkal Makině. Hele, tyjo, Savitar to měl udělat nějakým hrozně krátký, ne? Prostě tyjo, to máme za chviličku hotový. Už máme 13 minut a nemáme ani polovinu do hajzlu, jo? Jo, no jsme na začátku. Hele, já jsem ty, to dala! Hej, ty jsi zmetek! Dobrý. Má to vochcala. No a čum na tu mojí malou kouli. Ne, do prčic. Hele, ty tyčky jsou v pohodě, co? Hele, spadnul jsi. Já tě viděla. Já fakt po ní se hodím. Hele, mám tady tikťaky, jo, ty můžu po ní hodit, jo? Ale jo, dobrý. Takhle. Ale on, já chci vyskočit a on v tu poslední chvíli má tam ten nějaký asi nějaký kus, on je tam asi průstupnej a on tím proskočí, dement jeden můj. Ty, jak mám teďka počkat, to je strašně daleko, jak to tam mám jako doskočit. Ha? Čum na to. Musíš na ten malej, no a pojď. Když tam nedoskočím, to je strašně Mně to teda taky přijde hrozně daleko. Daleko. Zkus to. To je divný. To je divný, nechybí ti tam koule. Čekej, teď já. Ne, ty kvendovi. Takhle. Podle mě u mě to nedodělal, protože to nikam nevede. Nebo je možný, že tam je nějaká plocha a jenom ji nevidíš? Tady není. Jako já ji tam teda taky nevidím, jo? Třeba jako nějaká... Ne, není tam nic? Já mu asi napíšu, tady to nejde přeskočit. Ale on teďko není online. On chrápe. Jo. Možná je na obědě. A jak to mám teda udělat? To právě nevím. Haló. Zkus je to, pojď. Prostě Udělal jsem bum. Tak jo, ještě jednou teda. Ještě jednou, pojď, ještě skákej. To jsou jak klubíčka tohle, toto tvoje. Trošku. To by bylo zajímavé. Dobře. V pohodě. Dobrý, ne, v pohodě. Jo, v klidu. Hele. Úplně v klidu. Ono to je totiž fakt daleko. Ha, no pojď, rozběhni se a pojď. Tam nic není. No jako nejde to, tohle je fakt jako hrozně divný, jak je to malý a... Jako... To nedoskočíš. A k tobě taky nemůžu. Já jsem měl jako celkem dost, co dělat, abych to vskočil odsud, jo? Ty to máš ještě daleko delší. Je to zvláštní teda, no. Ne, fakt ani na té druhé straně. Nebo mě napadlo zkust
asi to nepůjde, jestli nemůžeš skočit třeba ke mně. No, to je strašně taky daleko. Fakt jsou ty koule daleko, že to ten panáček pomalu nezvládá. Ale tak zkusíme to ještě teda zkusit Kvendovi, jo? Zkus to schválně třeba tady jakoby na tyhle ty moje dvě tyčky. Tady, ale pochybuju, že to půjde, jo? Strašně. Ne, já tam mám blok. No jasně. To je fakt divný. No to teda. Asi mu jdem napsat. Já mu začnu asi volat, ať mi to teda jde udělat. To teda. Jo, dejte nám chvilku, my to zkusíme. Lidi, jsme zpátky asi tak po 4 hodinách, kdy jsme si dali trošičku menší pauzičku. Jo. Jo, a vlastně Savitar to tady dodělal, že tam přidal teda kouly, protože opravdu to nakonec nešlo dělat, jo, takže on to sám zkoušel. On tam jenom něco zapomněl, vlastně na této malé kuličce mělo být efekt, že začnete lítat, ale tak trochu se na to vykašlal a měl tam další kouly, jinak jsem převlečená, kdo si toho všim. Ano. A že jsme byli venku a bylo vedro. A možná vám sem dám trošku část, když Savitar to opravoval a taky padal. Jak mám přeskočit kurňa ty tvoje koule? Normálně. Vždyť to je nereálný. Já jsem to testoval sám, šlo to. Tak se napoj a ukaž mi to. Pak. Haha. Ty vole. Promiň. Neba. Aha. Dopr. Promiň. Jo, teďko se Savitar běhá nahoře, cože? No, lítá, on má ten. Jo, dobře, tak skákej, Maki, pojď. Jo, už jdu na to. Ať už to doděláme. Tudu. Paráda. Jdem dál. Ok, teďka tady máme jak krásnou linku. Se tady trošičku spadnul, no. Koukala jsem přímo, ale u posledního, ne? Jo, dobrý, tak. Mám to. Počkej, jak jsem ho dostal přes to? Já nevím. Počkej, díka, tam nic nemám. Není tady něco neviditelného? Jo, aha, počkej. No ty tam máš stěnu. Jo. Šit, jak tohle mám jako udělat? A ty ji vidíš nebo ne? Jo, tu červenou stěnu vidím. Jo, počkej, ale on mi to ukazuje. Neviditelné to je prej. No, já to vidím. Ne! Jakože to, teda nevidím, jo, je to neviditelný. Ale já tam mám jakože to je nějaký strašně rychlý. Já to hlavně furt u tebe nevidím, dobrý, přijde, no ukaž. aha, no. Jo, takhle, já už to vidím. Počkej, ale díky, já tam padám dolů, tak co to je? Já tam nic nevidím. Máš to neviditelný nebo ne? No mám to neviditelný, ale já tam strašně rychlý, já to nepřejdu. Počkat se na druhé straně. Jak jsi to buchcala zase? Já ne. Vá to buchcává, to není možný dole. Nevím, jak jsem to udělala. Neboj, Vendo, to zvládneš. Už neví, jak ti to jinak má ukázat. Ale já tam vždycky spadnu, to o to nejde, jako já jdu furt stejně rovně a on vždycky spadne. Jo tak. Co to je? Tak běž rychle. Takhle. Ups. Prostě jak u retardů, já víte co, prostě já tam jdu rovně a nic. Prostě aha, aha. V pohodě rovně, koukej, hele, vidíš to? Jo, vidím. A najednou ta postavička spadne. To je prostě neviditelná děura. A já i když to přeskočím, tak stejně prostě tam není nic. Aha. V tom je ten problém, jo, že já, vidíš tam jako prostě nějaká džuzna, jako jak já mám vědět, jak je dlouhá. Tak to zkus to přeskočit. Já nevím, kdy mám skočit. V polovině třeba. Vidíš, teď stejně. Teď jsi spadl do ty díry. Jo, jako, nevím. To je trošičku jako zase další problém. Savitare, že jsi to musel dělat takhle složitý, boha. A jsem tady. No, dobře. Musel jsem to vostat. Já tady mám zase nějaký kvíz. Který z těchto bloků se dá získat rukou? Deadblock, grassblock, podzol. Deadblock. Deadblock? Dirtblock. Jestli rozumím, deadblock jako mrtvej blok. Jak to, že to není dirtblock? Nicméně, pro info, já to tady mám taky maky. Vždyť grassblock nezískáš rukou. To je pravda, no.
Já něco vím, já vidíte to. Jinak pro info, já to mám zase strašně rychlý, jako ty, jako jsi měla ty. Ale on to bude v pohodě, já to tady vidím, jak to Savitar přechází, koukej. Jo, já jsem si pak taky všimla, on do prdele. A je to, mám to. Tak Savitare, pojď. Máš tam chybu. Nevadí, ale můžu jich skákat, Maky, pojď. Tady budeme asi na další dobu. Teď si to užiju já. Já jsem na začátku tady rageoval jak hovado a teďko si to užiju, protože teď bude ta největší sranda. Lidi, jo. Za chviličku uvidíte ten slíbený Maky rage. Ne. Ale jo. Do. Válně netrefí ten prostředek, takže bylo to fakt jako... Já jsem chtěla jít na stranu, moc mi tam už něco. Savitar píše, že hehe. Já jsem se mu totiž taky smála, když umřel. Jo, hodně jsem mu smála. No a ale chci tam dávat do prostředka. Taky to, abys to aspoň tam zvládla. Pojď, Maky. Do... aspoň do prostředka, pojď. A já si to dám trošku dál od pusy a... Protože... Víš, jako on ti tam dal jakože další, jakože máš aspoň tam, máš možná safe, víš. Možná mi to má dát hned na začátek. Ne, já to dám v klidu. Shit. Ježi, já skáču pomalu. Dej ne, toho více, jsem napsal. Schválně, kolik těch to tam dáhle, jo? Hlava mi tam doletěla. Ty dal blíž. A, cože? Jak to, že jsi tam objevila? No, protože mi tam doletěla hlava. Jo, takhle. Tohle je dobrý právě. Ty automaticky se spavneš a umřeš. Tak pojď ale. Pojď už, Maky. Už se mi tam dotkla ale noha. Já se tam zkusím rozprcnout, jsem chtěla říct, ale... pojď ale. Hlava! Dostala se tam hlava, dostanu se tam. Ale jak to zvětšuje. Ne, dobrý jsem tady. Takhle se to dá obchcat, když to tak řeknu. Bože můj, nicméně tady na konci máme, že coming soon, že ještě bude následovat asi nějaký potom update, že tady budou nějaký nový věci, což se na to jsem zvědavej. Okay. Asi méně těžké, bychom poprosili. Jo, na to, že to je takhle krátký, tak jsme s tím měli fakt mega, mega problémy. To teda. Ale bylo to fajn. Jo. No nic mé, tady to asi ukončíme, viď? Jo. A uvidíme se, když tak asi příště. Tak zatím určitě. Asi čus. Čus.